A prosím našeho generálního partnera, pana inženýra Petra Knibela, ředitele sázkové kanceláře Typ Sport, o závěrečné slovo. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem měl mluvit před chvílí, když jsem byl na jevišti poprvé, ale byl jsem o trošičku pomalejší než paní Simona Stašová a už jsem se nedostal ke korytu. No. Takže teď náprava. Dámy a pánové, většina z vás jste zvyklí vídat nás spíše na tom poli sportovního marketingu. A není divu, protože toto je první velký kulturní počin naší sázkové kanceláře. My jsme na něj hrdi, jsme velmi rádi, že můžeme podporovat kulturní tradice České republiky. Když jsme u toho sázení, tak mám jednu takovou čerstvou historku, sázku. Když jsme jeli sem, tak jsem se s dcerou, která sedí tady, bavil v autě a ona říká, tati, co tam budeš říkat, co tam budeš povídat? Já říkám, no, víš, co se říká na předávání cen, budu děkovat rodičům a učitelce matematiky a podobně. Smála se a jsem říkal, ty nevěříš, tak se pojď vsadit. Tak jsme se vsadili. Já tímto děkuju rodičům, ahoj mami, tati. A takhle jednoduše se vyhrávají sázky. Děkuju za pozornost, za příjemný večer. No.